recap, no cap. Tragický útok v New Orleans, energetická krize v Evropě kvůli zastavení ruského plynu přes Ukrajinu a eskalace konfliktu na hranicích Pákistánu a Afghánistánu. Ve středu brzy ráno došlo v New Orleans k teroristickému útoku, kdy muž s pick-upem najel do davu během oslav Nového roku a poté zahájil střelbu na policii. Útočník byl zastřelen při přestřelce a na místě byla nalezena improvizovaná výbušnina. FBI vyšetřuje možnost teroristického činu. Mezitím Ukrajina přerušila tranzit ruského plynu do Evropy, čímž zastavila poslední hlavní trasu pro dodávky z Ruska. Kyjev se rozhodl tento krok podniknout, aby omezil příjmy Ruska z prodeje energie, které financují válku. Důsledky tohoto kroku se mohou dotknout především Moldávie, ale Evropu čekají alternativní zdroje. Na východě, v Pákistánu a Afghánistánu, došlo k dalšímu vývoji. Po útoku, který zabil 16 pákistánských vojáků, Pákistán zahájil letecké údery na úkryty TTP v Afghánistánu. Afgánská vláda tvrdí, že nálety zabily 46 civilistů, včetně žen a dětí. Po více než desetiletích konfliktu je situace na hranicích napjatá a odborníci varují, že násilí mezi oběma zeměmi může přerůst v širší destabilizaci regionu. Tragický útok v New Orleans, energetická krize v Evropě kvůli zastavení ruského plynu přes Ukrajinu a eskalace konfliktu na hranicích Pákistánu a Afghánistánu. Ve středu brzy ráno došlo v New Orleans k teroristickému útoku, kdy muž s pick-upem najel do davu během oslav Nového roku a poté zahájil střelbu na policii. Útočník byl zastřelen při přestřelce a na místě byla nalezena improvizovaná výbušnina. FBI vyšetřuje možnost teroristického činu. Mezitím Ukrajina přerušila tranzit ruského plynu do Evropy, čímž zastavila poslední hlavní trasu pro dodávky z Ruska. Kyjev se rozhodl tento krok podniknout, aby omezil příjmy Ruska z prodeje energie, které financují válku. Důsledky tohoto kroku se mohou dotknout především Moldávie, ale Evropu čekají alternativní zdroje. Na východě, v Pákistánu a Afghánistánu, došlo k dalšímu vývoji. Po útoku, který zabil 16 pákistánských vojáků, Pákistán zahájil letecké údery na úkryty TTP v Afghánistánu. Afgánská vláda tvrdí, že nálety zabily 46 civilistů, včetně žen a dětí. Po více než desetiletích konfliktu je situace na hranicích napjatá a odborníci varují, že násilí mezi oběma zeměmi může přerůst v širší destabilizaci regionu. Gerd Albrecht Hezký dobrý večer. Vítejte u hlavní zpravodajské relace. Dobrý večer. Cítíte to napětí? To začínají. S těžkými zraněními leží v nemocnici. Hezký večer, dámy a pánové. Vítáme vás z našeho nového studia na Barrandově. Hezký večer vám přeje Lucie Borhyová a Ray Korantenk. Jan Štýf se rezignoval. Hezký dobrý večer, je pátek 4. února a připraveny jsou vaše televizní. Tragickou nehodu vojenské. Hezký večer, připravené jsou televizní noviny. Dobrý večer.
Místopředseda ČSSD. Dobrý večer, jsme rádi, že vás můžeme přivítat při sledování vůbec prvního pořadu naší televize s novým logem a v úplně nové grafické podobě. Čeští politici. Příjemný a dobrý večer. Egyptská Káhira v Brně. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova dnes s Michaelou Ochotskou a Pavlem Dumbrovským. Přejeme vám krásnou sobotu, pojďte se podívat, co se děje. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova dnes s Emou Smetana. Ano, jsou to poslední televize. V Sokolově zemřel muž na praseči. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova. Dnes s Lucí Borhyjovou a Rejem Korantengem. Ano, je to tak, hezký nedělní večer. Dobrý večer, dnes začneme stručným přehledem. Další spor mezi koalicí. Je 19:30. Začínají televizní noviny s Kristýnou Kloubkovou a Martinem Pouvou. A i v pátek 5.5. vám přejeme krásný večer a začneme stručným přehledem. 2 ústavní žaloby na zrušení mimořádné. Začínají páteční odpolední televizní noviny. Přeji vám hezký den. Prezident Spojených států Biden. Dnes je to přesně 30 let. Dobrý večer, vítáme vás. Dobrý večer. V tuto chvíli je to přesně 30 let od momentu, kdy k vám poprvé promluvili moderátoři televizních novin. Od té